Povídej, vole. Co mám povídat? No co Tak to musím je? natáčet? Co to je, Fotku vole? dělej. Co to je? Co to je? Nevidíš Hennessy? XO? Co to znamená? To znamená, že tady ta lahev je za 3800. Jo. Máš tam ještě něco dalšího? Mám? Ukáž. Počkej. VZP? To už tady jednou ukazoval, ne? No, to na kameře. Jo. Ale tam bylo míň toho, ne? VZP Meukov. Kdy to načneš? To není člověč. Tak dopiju Hennessy. A cena? Je to Meukov není tak drahý, to stojí asi 700 korun. A to už je všecko? Speciální rum. Venezuelský. A to už je všecko? Nebo tam máš ještě něco? Tak to bych tady půl hodiny chodil. No dělej. Ty vole, nemám čas na to. Tak vytáhni nějakou perlu. Takovou tu kulatou placatou flašku. Jenom taková obyčejná 12 mi tak se to piju jenom, Jo, k snídani. když se mi nechce pít voda. A proč držíš ten rum? Já si zapomínám.